Takže čau lidi, já jsem Knife a dnes jsme tady, abychom si ukázali mod SodaCraft, který nám do hry přidává takovéhle pěkné automaty a spoustu pitíček. Co teda budeme k tomu potřebovat? Jako základní surovina je tady to aluminium, které se kope, které se získává normálně těžením a kope se celkem rychle. Myslím, že nějak jako cobblestone se kope. A to potom, já to dotěžím, a to potom dáte do čestek, do furnejsek a ono se vám vypálí a vznikne z toho aluminium ingot. To je první surovina. Druhá surovina se vytváří z gold ingotů a je to soda coin. Vytváří se to tak, že dáte do normálního crafting table takhle gold ingoty a dostanete soda coiny. Poté si vytvoříte tento recyklátor a tento automat na ty sody vlastně, na co jiného. Ještě bych vás chtěl upozornit, že když budete teďka klikat na automat, tak to nepůjde. Jde to jenom, když je napájený redstonem. Jakkoliv já jsem vybral redstone torčku, můžete jakkoliv jinak. Takže si myslím, že to je všechno. Crafting těch dvouhle strojů si ukazovat nebudeme, protože recyklátor je celkem lehký, ale tohle je celkem těžký. Budete mít v popisku videa odkaz na Minecraft forum, kde máte obrázky s craftingem. Takže na co slouží ten přístroj? Do něj se vkládají tyto soda coiny. Musí to být teda napájení redstonem a kliknete a ono vám to bude vyhazovat náhodné pitíčka. Zrovna teďka mi padl třeba monster. Další, no, je přemonstrováno. Vidíte 7up, Dr. Pepper, RC Cola, A a B, pardon za výslovnost, Bong, Red Bull. Máte tady fakt hodně těch druhů. Kdybyste neviděli, tak všechny jsou napsané taky na to Minecraft forum. Tak, jenom vám ukážu, že se dá i pít. Já budu se chvilku zaběhat, abych ztratil hunger bardy. A protože to, když to vypijeme, tak to budeme potřebovat na další. Ano, takže nemáme hunger bar, vypiju monstra. Příště se mi zdraví a mám plechovku. Plechovku dám do recyklátoru a vypadne mi gold nugget. Je to vlastně recyklátor, takže vám ty plechovky nic jiného předělá a vrátí vám vlastně gold nugget, ze kterého můžete potom udělat ty soda coiny. Tak jo, já si myslím, že to je všechno. Přejdeme k instalaci a doufám, že vám tento návod pomohl. Takže já vás ještě jednou zdravím, jsme u instalace, budeme potřebovat Minecraft Forge a SodaCraft v2.3. Napíšeme si do tlačítka Windows app data roaming.minecraft bin Minecraft, klikneme pravým, otevřít programu WinRAR Archiver. Přesuneme tam složku z Minecraft Forgeu. Ano. Ano. Zapneme a vypneme Minecraft. Vytvoří se nám složka mods a do té složky mods dáme SodaCraft. To je všechno. Ještě bych vám chtěl ukázat, že jestli chcete HD textury těch plechovek, tak jdete do konfigu, dole máte SC, otevřete třeba ve WordPadu a zde máte potom, já to jenom najdu. Momentíček. HD Sodas item, máte tam nulu a vy tam dáte jedničku. Tak jo, takže to už by bylo všechno, já vám děkuji, že jste sledovali tohle video. Jestli chcete, abych otestoval váš oblíbený mod, napište do popisku videa, nezapomeňte dát like a čau.